Dámy a pánové, vážení hosté, vážení kolegové, dovolte mi, abych vám popřál hezké a doufám, že pro nás, pro všechny takové trošičku slavnostní dopoledne a přivítal vás všechny v pražské Lucerně, přivítal vás na tiskové konferenci jedné velkolepé záležitosti, která v našem stověžatém hlavním městě nemá obdobu, která vlastně nemá obdobu v celé České republice, protože my budeme a za několik málo dnů, premiéra je přesně 12. dubna, budeme svědky jedinečné akce a sice velkolepé kabaretní reví s názvem Wanted. Velkolepá kabaretní reví, v jejímž hlavním čele a vlastně tím hledaným nebude nikdo menší než Meky Messer alias operní diva Dagmar Pecková. Přátelé, já vás tedy vítám na tiskové konferenci. Já už jsem tedy, a vy určitě tež, jsme v životě zažili ledacos, ale aby se tisková konference, tedy pouze a jenom tisková konference, konala v takovém velkolepém prostředí, jako je velký sál pražské Lucerny, na to tedy skutečně nepamatuji, to se mě opravdu nevybavuje. Takže já doufám, že to dopoledne prožijeme v příjemné pohodě. Hned v úvodu bych vám chtěl poděkovat jménem agentury Sagl Production, která toto všechno zprostředkovala, zastřešila, že vám moc děkujeme za hojnou účast. No a všichni, kteří se spolu podíleli na této tiskové konferenci, se samozřejmě snažili, abyste se tu dnes dopoledne cítili jako doma. To říkám proto, že jsme pro vás připravili nejenom tiskovou konferenci, za maličkou chvíli vám představím obě hudební tělesa, představím vám hlavní aktéry, ale připravili jsme pro vás takovou třešničku na dortu, takový bombónek v podobě malé ochutnávky. Takže, přátelé, dovolte mi, abych teď hned na začátku sem ke klavíru pozval hudebního skladatele, dirigenta a v tuto chvíli tedy klavíristu Jana Kučeru. Já vás pěkně vítám. Jan Kučera, člověk, který má též lví podíl na tom, že se dnes tady scházíme, ale především, že se sejdeme toho 12. dubna na slavnostní premiéře a potom na těch dalších představeních. Takže pan Kučera je připraven. Dámy a pánové, začíná malá ochutnávka velkolepé kabaretní reví s názvem Wanted. Jdeme na to. Hezké dopoledne.
Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht. Und Mackies, die hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht an den schönen blauen Sonntag. Liegt ein toter Mann am Strand. Und ein Mensch geht die Ecke, der man Mackie Messer nennt. Und Schulmeier bleibt verschwunden, so ein mancher reicher Mann. Und sein Geld hat Mackie Messer, die man nichts beweisen kann. Ano, děkujeme. Mackie Messer alias Dagmar Pecková, mezzosopranistka světového jména, na kterou Praha dlouhá léta čekala, ale
já myslím, že se to vyplatilo. Takže přátelé, ještě jednou, to byla skutečně jenom taková maličkatá ochutnávka, takový maličkatý drobeček toho, co nás čeká od 12. dubna zde v prostorách Pražské Lucerny. Jak už jsem říkal, bude to velkolepá kabaretní show Wanted a tím hledaným nebude nikdo jiný než Meky Messer. Takže přátelé, já si vám teď dovolím představit hlavní aktéry tohoto díla, takže já bych poprosil Dagmar Peckovou, aby tady se posadila k tomuto našemu improvizovanému baru. Ono by se, přátelé, slušelo, aby to první slovo patřilo dámě, ale já myslím, že vy všichni Dagmar znáte. Jistě bude zasahovat nebezpečně do děje, ale bylo mě řečeno, že se bude vypínat mikrofon a hlavně Hemalo nenech jí mluvit, ta bude mluvit až na závěr. Takže prosím, zkus to Dagmar, jenom tak jako... se ochuzujete. Já vím, že se ochuzujeme, ale život pádí neuvěřitelnou rychlostí, tak já bych si sem ještě dovolil pozvat pana Jana Kučeru, já už jsem říkal skladatel, skvělý dirigent, klavírista, prosím, ano, zaujměte místo. Dále pak, přátelé, což je taky neuvěřitelná záležitost, protože my nemáme jedno hudební těleso, my máme 2 hudební tělesa. A to si nakonec řekneme, jak se tato hudba dala dohromady skloubit. Takže já vítám Vítka Petráška, poprosím ho, aby také přišel sem za námi, a Mirka Hloucala, což je tedy zástupce toho druhého hudebního tělesa. Mám velkou radost, že zde mohu přivítat též jednoho z hlavních aktérů této velkolepé podívané, a tím je baritonista a solista Národní opery, tedy opery Národního divadla v Praze, a tím je pan Jiří Hájek. Také si dnes dopoledne udělal na nás čas a to jsme moc rádi. Pane Jiří, posaďte se. No, kdo to všechno takto krásně oblékl, to není nikdo jiný než kostýmní návrhářka, takže mám radost, že i dnes dopoledne za námi přišla paní Simona Rybáková. Paní Simona Rybáková. Ano, děkujeme. No a co si budeme povídat, my tady toho 12. dubna uvidíme neuvěřitelné věci. Lucerna skutečně změní svou podobu a na tom všem mají ten lví podíl autoři scénáře, výpravy a režie, tedy Michal a Šimon Cabani. Já mám radost, že jsem přišel, oni už tady byli v 5 hodin ráno, to všechno připravovali. Tak, pánové, také zaujměte pozice, někdo čelnější, někdo méně čelné. No a přátelé, já už jsem to říkal na začátku, ten, kdo to všechno zastřešil a dal tomu to konečné razítko, tím je producent a šéf tedy agentury Ságl Production, pan Tomáš Ságl. Já ho mezi námi též srdečně vítám. A možná, že bychom se mohli odpíchnout od Tomáše, protože co si budeme povídat, jak praví klasik, kdo chce zapalovat, tak ten sám musí hořet. A v tomto případě si myslím, že Tomáš skutečně hoří, protože já už se s Tomášem znám nějaká léta, ale myslím, že tak posledních 5-6 měsíců, ať jsme se bavili o čemkoliv, tak vždycky ten hovor sklouznul na Lucernu, na Peckovou, na Wanted. Takže řekni nám, Tomáši, jak to probíhalo, takovou malou genezi, než jsme se dostali k té dnešní tiskové konferenci. Dobrý den, dámy a pánové. Před rokem jsme s paní Dagmarkou, autorkou námětu a projektu, začali hovořit o Wanted. A mně se ani před rokem v duchu nesnilo, že by k tak silnému tématu, tak nádherné hudbě, tak famózní, úžasné zpěvačce se mi podařilo do té mozaiky Wanted doplnit taková esa jako Simonka Rybáková, jako Honza Kučera, jako Epoch Orchestra, Mirek Hloucal Jazz Band. A už vůbec se mi nesnilo, že by to celé vymysleli a domysleli Cabani, a už vůbec se mi také nesnilo o Jirkovi Hájkovi. Opravdu tato umělecká esa v mozaice Wanted nám dávají sílu a je opravdu na co se těšit. Chtěl bych strašně moc poděkovat Lucerně, protože to je ten nejvhodnější sál pro Wanted.
osobně panu Preislerovi a panu Šafaříkovi a dále bych chtěl moc poděkovat Janičce Heřmánkové, firmě T-Service, nejlepší firmě na techniku v České republice. Přátelé, je na co se těšit a vracím slovo a děkuji moc za vaši účast. Tomáš Ságl, producent této velkolepé podívané. Tomáši, já myslím, že se ti podařil skutečně velký majstrštyk, ale my půjdeme dál. Já bych to teď vzal z té hudební stránky. Mě tedy skutečně velmi zaujala skutečnost, že se tady sešly dvě hudební tělesa docela rozdílných žánrů, dalo by se říci. Nečinilo vám to, pánové, zřejmě pan Vítek Petrášek, nečinilo vám to problémy sehrát se? Ne, naopak, dobrý den, dobré dopoledne, děkuji moc, že jste přišli. Naopak setkávání klasické a jazzové hudby, to je přesně to, co my potřebujeme, abych to řekl slovy klasika. A také se tomu věnujeme dlouhodobě. A popravdě řečeno, v červnu minulého roku, když jsme tento projekt natáčeli na CD, což je věc, na kterou se taky moc těšíme, tak jsem si nedokázal představit, že v této krásné a nadupané sestavě budeme schopni realizovat tolik představení v celém vlastně dubnu. A nakonec zvítězila prostě pozitivní atmosféra v orchestru. Všichni si opravdu udělali čas. Samozřejmě velkou zásluhu na tom nesou i podmínky, které nastavil pan producent tak, aby jsme všichni mohli opravdu tady odehrát všech 17 představení. Je to něco úžasného. Ano, já vám děkuji. Na mě to teda z té malé ochutnávky dělalo takový dojem, že kdyby premiéra byla zítra, takže muzikanti no problém můžou to odehrát už zítra. Je tomu, Mirku Hloucele, skutečně tak, nebo ještě máte na čem pracovat? Tak dobrý den. Já si myslím, že když to na vás tak působilo, tak to tak asi bude. Takže já jsem hrozně rád taky, že se to můžu zúčastnit a jsem rád, že moji kolegové z jazz bandu měli na to čas, protože to jsou jedni z nejlepších muzikantů, s kterými spolupracuji a jsem rád, že se to takhle hezky propojilo i s Epokem. Myslím si, že to bude výborné. Jo, já vám děkuju, ano. Přátelé, my vám samozřejmě taky dáme prostor, když se budete chtít na cokoliv zeptat, tak budeme samozřejmě jen a jen rádi. Ale někdo to také, hudební stránka věci je samozřejmě podstatná, ale někdo to také musel obléknout. Já vím, že paní Simona už oblékala kdeco. Tady se musela trošičku vnořit do takových 20. let minulého století. Jak to Simonko, probíhalo? Kdo vás inspiroval? Třeba paní Dagmar mluvila vám do toho, co si bude oblékat, nebo byla poslušná, jak jste na ní sluší a patří? Já musím říct, že to moje první osobní setkání s Dášou. Já ji znám samozřejmě z koncertních pódií, kde ji vždycky obdivuju jako divák v Hledišti a dneska jsme se potkali poprvé a mě samozřejmě okouzlila její obrovská profesionalita a zapálení pro tu věc. A pochopila jsem, že pokud máme udělat kostýmy pro tuhle show, tak musím mít i někoho, kdo ty kostýmy nejen vymyslí a bude nosit, ale někdo, kdo je perfektně vyrobí, protože to je setkání s absolutní profesionalitou a zodpovědností a to mě úplně okouzluje. Takže výborného pánského krejčího Romana Dobeše, který nám ušel ten kostým a já jsem se trápila, kdo nám udělá ty další dámský a on když viděl samozřejmě zase dalšinu profesionalitu a přístup a to, jak perfektně chodí na zkoušky, což se s tím nesetkáváme teda v naší profesi vždycky, tak se přiznal, že občas udělá i dámský a že by v tomhle případě pro Dášu rád udělal. Takže jsem ráda, že jsme teď na to 3 a že se nám snad podaří dohromady teda v dubnu tady předvíst něco, co bude mít profesionalitu, nadsázku a humor, který nám přináší Dáša a my doufám, že jí to vrátíme i v tom, co jí oblíkneme. Jste řekla, Simono, důležitý slovo nadsázku. Já myslím, že to bude také to, kolem čeho se to bude točit. Dagmar, zatím děkuju, držíš se statečně, to jsem moc rád. Jo. Ještě bych samozřejmě o pár slov poprosil Jana Kučeru, on nám krásně zahrál, včera mu vytrhli zub, ale dneska už je jenom trošičku oteklý, tak je to dobrý, bez zubu, ale v dobré náladě a on dokonce taky bude zpívat. Pane Kučero, chtěl po vás někdy někdo, abyste si zaspíval? Je pravda, že při tomto projektu s Jirkou Hánkem máme takový duet, ale jestli se tomu, co ze mě půjde ven, dá říkat zpěv, to ne. Ale je pravda, že Kurt Weill jako autor počítal s tím, že jeho opery, jeho písně budou zpívat herci, takže ne zpěváci. Takže myslím, že to se... Proto to Dagmar dělá, já jsem nevěděl, dobrý.
Teď jsem mluvil samozřejmě jenom o sobě, ale já bych chtěl jenom potvrdit slova, která říkali tady kolegové, a že se tady sešel opravdu skvělý tým lidí, kteří jsou pro tento projekt zapálení, kteří to mají rádi. A já doufám, že to je přesně ta cesta, jak to převést potom na publikum. Přesně, asi bych zmínil úplně nejvíc Dášu, ta je proto zapálená už přes rok totálně. Přes 2. Já ti nechci dávat slovo, Dášo. Já jenom říkám 2, já doplňuju. Já mlčím. Takže všem děkuju a samozřejmě těším se na ta dubnová představení, kterých by mělo být 17, tuším, a srdečně jste zváni samozřejmě. Děkuji, pane Kučero, děkuji. Já vždycky, když potkám třeba Zbigněva Čendlíka, tak po něm chci, aby mě dal trošičku požehnání. Jsem takový věřící ateista. A když potkám pana Hájka, tak zase mám takovou tužbu, aby mě aspoň trošičku zaspíval, protože to je hlas, který se vám vreje do paměti a mě to vždycky na celý den udělá radost. Takže, pane Jiří Hájku, můžeme to tady taky zkusit? Děláme vám radost. Děkuji pěkně. Und zum Spazierengehen genügt das Sonnenlicht, doch die Stadt Berlin zu sehen genügt die Sonne nicht. Det ist kein lauschiges Plätzchen, det ist eine ziemliche Stadt, damit man da alles gut sehen kann. Da braucht man schon einige Bad. Na wat denn, was ist denn für eine Stadt denn? Komm, mach mal Licht, damit man sehen kann, ob was da ist. Komm, mach mal Licht und rede nun mal nicht. Komm, mach mal Licht, dann wollen wir doch auch mal sehen, ob das eine Sache ist, Berlin im Licht. Komm, mach mal Licht, damit man sehen kann, ob was da ist. Komm, mach mal Licht und rede nun mal nicht. Komm, mach mal Licht, dann wollen wir doch auch mal sehen, ob das eine Sache ist, Berlin im Licht. Jak se říká, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. A kolika jazyky umíš zpívat, o tolik seš bohatší. Neptám se, jak jste bohatý, pane Jiří, ale zeptám se, v kolika už jste zpívali jazycích. Rychle to nespočítám, ale odhadnu tak v 5. Jo. A je třeba ta němčina je těžší, nebo se v ní docela... No tak proti češtině pro mě je samozřejmě těžší němčina, logicky. No tak to jsem předpokládala. Němčina je docela těžká na zpívání. To je zajímavé, jestli bych se mohl zeptat o operních zpěváků. Třeba angličtina je pro pop music je taková jako hezká, ale pro... No, jak? Zaprvé moc oper v angličtině není, si myslím. Naštěstí. No, to je pravda. Itálie je Itálie. Ale zpíval jsem v angličtině. A němčina je němčina, pravda. Ano, já za dobře. to bojuju. Pan Hájek, slyšeli jsme zase opět takovou maličkatou ochutnávku. A já bych se teď obrátil na bratry Cabany. Pro mě jste velkým překvapením, já jsem je viděl včera poprvé, když jsme se sešli. Já jsem si myslel, že vy jste takový bohémové, vznášející se tak 10 cm nad zemí. A vy jste takový normální obličeje, takový příjemní chlapíci. A vím o vás, že tedy samozřejmě festival filmový je trošičku něco jiného, ale slyšel jsem právě od Tomáše, že vy s tou Lucernou jste teda zatřásli, že tak ani Chemopetrol, ani Havlovi s ní tak mohutně nezatřásli. Co je na tom pravdy? Tak dobré dopoledne, já navážu. Tak zaprvé nám není už 20. Tak proto, ale 30, ale dobře na ně vypadáte. Jenom vůči tomu bohémství. Myslím si, že je důležitý jenom zopakovat nebo souhlasit s tím, co tady říkají naši předřečníci, že ten tým je úžasný. Takže to je cenná devíza, s kterým se dá jedině dobře pracovat. A já se teď jakoby vlastně takhle překlenu k tomu prostoru. Velký sál Lucerny. To je pro mě osobně, a myslím, že bratr bude souhlasit, možná nejkrásnější prostor v Praze věnovaný kultuře, kde ta kultura dýchá, má historii
a doufám, že tomu nějakým způsobem zůstane i do budoucnosti v případě nějaké rekonstrukce. Chci tím říct taky to, že vlastně, když tento projekt, jsme byli osloveni s tímto projektem a občas se nám stává, že nás někdo osloví s zajímavým projektem a najednou ho narve do naprosto nepatřičných prostor. Tak tady je to šťastná náhoda nebo osvícenectví pana producenta. Osvícenost moje. Osvícenectví Dagmar, že tedy jsme ve velkém sále, což je prostě úplný základ. Na druhou stranu velký sál je velký sál a my děláme vlastně, byť velkolepé, takže kabaretní reví. Kabaret je malinko trošku menší a proto jsme museli s těmito dvěma momenty pracovat. Předám ti slovo? Ano. A tím jsme vlastně vytvořili ten potřebný přetlak, tím, že jsme tu energii zmenšili do kabaretního prostředí, který tady uvidíte a bude to bouchat do všech stran a bude to prostě krásné, jak je napsáno konečně na plakátě, velkolepé show, kterému bude dominovat Dagmar a my budeme tady dělat, co budeme moct, aby jsme jí vůbec stačili. Říkám to správně? Já bych tomu dodal, to zkusím. Že my nehodláme předělávat Lucernu, to by bylo naprosto nesmyslné. My ji naopak chceme využít a my tady ještě jaksi něco postavíme v ní. Prostě postavíme v ní jakoby jakési druhé divadlo, které nás ještě víc přiblíží tématu, hudbě, náladě, písním Kurta Weila a celému pojetí, který chystáme, který by mělo být barevné, zábavné a když jsem sám dneska si tu ukázku sám sobě takhle ukázal vlastně, tak se strašně těším. No, Michale, nicméně já měl za to, že až se tady objeví první návštěvníci toho 12. na té premiéře, pokud mě Tomáš taky pozve, tak rád budu u toho, protože mám pocit, že by nám to trošičku mělo vyrazit dech, ne? Tak jenom tak nastěňte, vy jste to neprozradili, co nás tady čeká. Rozdělili jste Lucernu na půl, tady diváci, tady účinkující, nebo... V tomto smyslu to bude jako tradiční, ten pohled bude tak, jak je dneska. My se tady bavíme o Mackie Messerovi a podobně, ale to je taková nejznámější věc, ale Kurt Weill a Dagmar Pecková našli prostě věci, které nám tak známý nejsou a mají obrovský jako emotivní až takový jako expresivní náboj a to bude zajímavý, to bude krásný, ale jinak jakože bychom to předělávali a tu rekonstrukci Lucerny necháme na jiných. Jo. My využijeme toho, co bylo, navážeme samozřejmě s vědomím, že přijde současný divák, takže i ta vizualita bude prostě pro současného diváka spíš, než bychom si tady hráli na nějaký jako v uvozovkách jenom zakouřený kabaret 30. let v Německu. To ne, prostě bude to bohaté, pestré, ale překvapivé taky, i těmi tématy, protože... No, to je ono, to mám na mysli, že to bude překvapivé. Jak říkám, v dnešní korektní době je to překvapivé, ta témata v těch textech, jak to zní natvrdo a úplně nahatě a dobře, myslím. A my to budeme řešit vlastně, že texty, které bude Dagmar nebo Jiří Jájek nebo i Jan Kučera zpívat, budou překládány, ale nikoliv na takovém tom běžném titulkovacím zařízení, aby člověk jako musel koukat někam jinam, než má, ale bude to v rámci té scény, takže ten zážitek pro ty, co nemluví německy nebo anglicky nebo francouzsky, tak prostě budou vědět, o čem to vlastně je a to je hrozně důležitý. To není jenom jako na podívanou, ale o čem to je. Já na tohle ještě navážu, protože ty titulky, jak si to vědomí, o čem to je důležitý. Ty texty de facto jsme mysleli původně, že prostě zadáme překlad a přebásnění a tak dále, ale mezi tím Dagmar to přeložila, aby jsme měli pracovní překlad a přeložila to tak dokonale a tak přesně, tak trošku natvrdo, ale ono to s tou především němčinou sedí úplně dokonale, že jsme se rozhodli, že v zásadě použijeme tyto překlady, které nás už tu Čili překladatel baví. Zase nemá přesně, co žrát. Všechno končí u Dagmar. A navážu ještě na jednu věc. Faktem je, že to téma přece jenom, nebo ty skladby pochází 20., 30., 40. léta minulého století. My jsme dneska ve století 21. Takže tu atmosféru toho minulého, respektive předminulého století, říkám to dobře? Minulého století, doplníme technologií, které jsou současné. Jasně. A
určitě využijeme způsobem, že to bude jaksi sedět, ale zároveň současného diváka to obohatí. To pódium bude pochopitelně větší, bude tady i náznak jakýchsi kavárenských prostor, protože celý se to dost odehrává v různých kavárnech. Jak jste tady už dneska viděli, využíváme tu lucernu nejen jako pódium, ale hodláme ho využít opravdu. Hrát budou i balkóny. Hrát budou i balkóny, i ty prostředí. V tom pozadí prostě předesíláme, budeme pracovat s ledkovými stěnami, které jsou dneska velmi módní, ale myslím si, že s nimi umíme pracovat způsobem, že vlastně to člověka jakoby neruší, nebere to jenom jako, že nevěděli jsme, co s tím, tak jsme prostě tam dali ledkovou stěnu. V našem případě to nebude strhávat pozornost, ale bude to tu pozornost, nebo ten věm celkový podtrhovat. To je hezky, když tvůrce neví, co s tím, tak to trochu vylepší, tak to by mělo být. Dagmar, ty jsi byla úplně úžasná, nemluvila. Já jsem slyšel zlýjazykové tvrdí... Stejně už všichni všechno řekli. No jistě, ty se teď už můžeš jenom uklonit, ale prej zlýjazykové tvrdí, že ses tak do té role vžila, že ten knír ti nemuseli ani lepit, že ti narostl. Já jsem si pořídila takový porychtuň, který je na obočí a na řasy a když si ho namažete sem, tak to roste. Dagmar, teď opravdu řekni, kde byla ta první myšlenka, se u tebe zrodila ten Mackie Messer, ten Kurt Weill? Tak já se s Weillem setkala vlastně úplně poprvé v životě, musím se přiznat, vlastně téměř na den před 25 lety, když jsem s Ruth Berghaus, takovou velmi pokrokovou režisérkou německou, dělala ve Stuttgartu svoji první větší západní, takzvanou v západní kariéře, první větší roli a to byla prostitutka Jenny v jeho jediné vlastně opeře Sláva a pád města Mahagony. A my jsme vlastně zkoušeli 8 týdnů, ale vlastně jsme zkoušeli tím způsobem, že jsme celou dobu diskutovali, jak se má Kurt Weill zpívat, jestli činoherci, jestli prostě zpěváci, jestli opera, jestli tohle. V každém případě některé jeho party jsou na zpívání tak těžké, že to prostě jiný než operní zpěvák neuspívá. A ještě navíc, třeba jak tady Honza říkal, činoherci, je fakt, že Kurt Weill reformoval tak dlouho operu, až skončil u činohry. Nicméně hlavní roli Mackieho Messera v jeho 3grošové opeře zpíval tenkrát prvooborový tenor německý, Paulson. Takže ono to zas až tak do ty činohry jít nemůže, protože prostě něco se nedá jenom odmluvit, ale musí se i ospěvat. Prosím tě, na co se to ptal? No nějak tak jsem chtěl vědět, kde to vzniklo. Jo. To podhoubí. Takže už před 25 lety. Ne, ale takhle. A já jsem prostě byla z toho tak nadšená, jsem si říkala, že se k tomu jednou vrátím, ale samozřejmě tak jako operní repertoár vás zavede jinam, že jo, Kurt Weill se velmi málo, hlavně tady třeba u nás hraje, v Německu už víc. Ale já jsem asi řádově před 2 lety jela autem a poslouchala jsem takovou něco jako naši Vltavu nebo Radio Klasik nebo něco a tam dávali děsně zajímavý pořad o Kurtu Weillovi a Bertoldu Brechtovi, tak cirka na hodinu. A já jsem z toho byla tak nadšená, zastavila, poslouchala. Poslouchala, doma jsem si to pustila ještě asi 3krát na internetu a začala jsem hledat, začala jsem si kupovat noty, začala jsem si kupovat knížky o nich a hrozně mi to nadchlo a prostě jsem si řekla, že vlastně moje poslání na další mojí cestě v kariéře je dělat Kurta Weilla. Zase je to o ten podpatek výš. Ano. Prosím tě, ale dobře, ale když jsi si otevřela svůj diářek, tak ten je naplněn, tak jak jsi si v tom našla místo? Tam jsi si vyloženě vyblokovala, nebo mezi tím budeš odskakovat? Ne, nebudu odskakovat, to už jsem si odvykla. Jako já jsem kdysi taky takhle, já jsem měla vždycky dopoledne třeba generální zkoušku nebo zkoušku v Paříži a večer představení v Berlíně a to vlastně můžete dělat nějaký čas, ale 20-30, ale... když to děláte 25 let, tak to někdy už nejde. Takže to já už jsem si odvykla, já už když se do něčeho pustím, tak se soustředím na to. Takže já už opravdu nemám, je to silně neprofesionální, takže já se opravdu soustředím už jenom na tuhle věc. Člověk se musí trošku držet i v tom stylu zpívání, že jo, toho Kurta Weilla, takže já jsem teďka už jenom vaše. Čili kdyby byla premiéra zítra, ty jsi připravena, nebo to ještě je potřeba ten 1,5 měsíce doladit? Já už jsem připravená 2 roky. Dobře, tak
Připravená Dagmar Já Pecková. jsem měla pro vás ještě několik vtipů, ale za to, že se mě nepustili ke slovu, vám je neřeknu. A máte to. Přátelé, no tak dobře, Dagmar, ale třeba tě někdo vyzve. Přátelé, jestli se chcete na něco zeptat, my samozřejmě pak dáme takovou jakoby neformální záležitost s panem Tomášem zvání na takové malé občerstvení, kam se dostaví i všichni hlavní aktéři, tak tam samozřejmě můžete fotit a můžete se na ledacos zeptat, ale kdybyste se chtěli už teď na něco zeptat, tak já myslím, že Dagmar... Ne všichni. Nebo všichni odpoví. Tak má někdo nějaký dotaz? Máme tady mikrofon. Tam se někdo hlásí vzadu úplně, ano. Jestli je tady nějaká dáma s mikrofonem, nám bylo řečeno, paní hosteska, tak tam v jedné z lóží, tak přeběhněte, zrovna to máte úplně nejdál. Tam někdo mává, možná, že fakturou, já nevím, ale doufejme, že se chce spíš na něco zeptat. A bude tučná, velice tučná. Paní Pecková, chtěl jsem se zeptat, nakolik se v současnosti Weilova hudba uplatňuje v Německu, jestli jste eventuálně vycházela z těchto inscenací, pokud jste někde viděla Německo, Francie a tak dále. A ještě poslední otázka, jestli jste náhodou třeba neměli nějaké problémy, vzhledem k tomu, že Weil je ještě autorsky vázán, tuším 3 roky, tak jestli jste neměli nějaké povinnosti vyplývající z těchto skutečností? Děkuju. Licenční. No tak licence byla velmi složitá, protože zřejmě je Kurt Weill tak žádaný a tak hraný, že si dědicové jeho práv můžou vyskakovat a dovolovat a komandovat, což se nám stalo, ale my jsme to všechno vydrželi. Potom teda, když už jsme tohle nějakým způsobem, teda pan Hubač to řešil, když už jsme konečně nějakým způsobem vyřešili a vyřídili ty dědice, tak nastala zase, začala dělat problémy Universal Edition a furt tam něco bylo, jo? Oni furt chtěli něco schvalovat, něco nám zakazovali a tak dále. Takže jako jednoduchý to nebylo, ale ta muzika, to je jako droga, jo? Jednou se do toho pustíte, jednou to začnete zpívat, jednou to začnete interpretovat a už se vás to nepustí, to prostě musíte to pořád zažívat, ty emoce z jeho hudby a já si myslím, že to je hrozně důležité to dát dál. Na co jste se to ještě ptal? Jak je v Německu populární nebo hraný? V Německu, tak ačkoliv Kurt Weill už se do Německa po emigraci do USA nikdy nechtěl vrátit, nestejskalo se mu po rodném Dessau, nestejskalo se mu po Berlínu, prostě po době Hitlera už tam udělal několik evropských cest, ale nikdy nezavítal do Německa. Přesto přeze všechno mu v jeho rodném městě Dessau udělali festival, ten je každoroční. A samozřejmě, že sláva a pád města Mahagony se občas v operních domech v Německu hraje. A Třígrošová opera určitě taky, ale to by vám spíš řekl činoherec. Tam se to opravdu... A hodně věcí se dá samozřejmě najít na YouTube, i právě to nebezpečí, když se činoherci, kteří až zas ten hlas tolik nezvládají, pustí do zpívání. To se tam dá taky dohledat všechno, takže je to velmi inspirativní všechno. Člověk vidí různý styly, jak třeba toho Weilla interpretovat. Já jsem hodně brala z jeho manželky Lotte Lenie, když jsem přemýšlela o tom, jak Kurta Weilla zpívat. Hodně jsem si brala z Lotte Lenie, protože to byla vždycky jeho první interpretka jeho skladeb. A všecko to je dochované, všecko se to dá najít a všecko se to dá poslechnout. Pak jsem vycházela z Terezy Stratas, což je úžasná operní pěvkyně, která zpívala třeba v Zeffirelliho filmu Traviatu. Ta byla jeden čas hrozně nemocná, vyhořela, odjela asi na 2 roky do Indie za matkou Terezou pomáhat. A když se vrátila po delší době, tak vlastně první, co natočila, byl úžasné CDčko Neznámý Kurt Weill. To je opravdu skvělá hudba. Pak třeba Brigitte Fassbender, solistka Metropolitní opery, ta zpívala Weilla taky hodně. Některé operní zpěvačky to zpívají jako Wagnera, ale já jsem spíš vycházela z toho, že Kurt Weill by se měl zpívat jako klasická píseň.
A proč o tom mluvím? No, tak jsi se zamyslela, tak to z tebe muselo ven. Ty jsi říkala, že jako ano. S tou hudbou, že to musí ven. Ne, ale třeba zase je tady druhý protiklad, je tady Louis Armstrong, je tady Robbie Williams, je tady Frank Sinatra, je tady Ute Lemper. To je samozřejmě vždycky věc názoru a já si myslím, že ten Kurt Weill má tak široký mantinely, že se tam všichni vejdeme. Krásný. Přátelé, chce ještě někdo se na něco zeptat? Tady vlevo, ano? A vy máte dokonce mikrofon, tak povídejte, ptejte se. Dobrý den, Jirka Vích, Radio Hortus, jazzová sekce. Paní Dagmar, nejdřív té ukázce, kterou jste nám tady předvedli, já si myslím, že Miloš Kopecký tam někde nahoře, pokud si našel čas, takže vám určitě nadšeně tleskal. Já doufám, že jsem mu ostudu neudělala. Teď ta otázka, váš názor, jaký ohlas bude mít tato vaše nová role mezi zahraničními operními odborníky? Díky. Operními odborníky, no upřímně řečeno, mě jsou úplně jedno. Jak naši, tak i operňákci hlavně, aby se to líbilo, aby to v lidech budilo pokud možno stejné emoce, jako to budí ve mně. A pokud tomu ty odborníci rozumí, tak to v nich taky musí vyvolat určité emoce. A jak jsem řekla, ten Kurt Weill má tak široké interpretační mantinely, že si myslím, že se tam vejde hodně názorů interpretačních. Ano, stačí? Já myslím, že Dagmar teď se vám to o odbornících dovede hovořit, o operních odbornících dovede hovořit daleko šťavnatěji. Takže se dost držím. Zase děkujeme, že se teda držíš barové židličky. Tak přátel, ještě někdo má nějaký dotaz? Jak už jsem říkal, v diskusi můžete pokračovat u skleničky vína či u něčeho dobrého k zakousnutí, tak pokud tedy z vaší strany nejsou dotazy, pokud ještě vy, přátelé, někdo nechcete něco říci, nechce tomu někdo zatlačit oči na závěr, ne, všechno. To budeme zatlačovat až 30. dubna. Všechno víme, všechno známe. 30. dubna to už bude po všem a to bude po všem jako už totál, anebo to třeba může někdy ještě nastat. To si myslím, Hlejte že se, to by mohlo být zajímavé. To záleží opravdu na vás, jo. To záleží na vás, jestli přijdete, jestli to vemete tak, jak my vám to podáme, jestli se vám to bude líbit, jestli, a to teda běda vám, jestli se vám to líbit nebude. A hlavně říkejte to dál, když se to bude líbit. Hlavně říkejte to dál a já si myslím, že to bude úspěšný, že ty lidi pochopí, o co nám šlo, pochopí, že vlastně chceme dát dál muziku, která je fenomenální, úžasná, celosvětová. Je to vlastně rozptyl 20 let, co my vám tady nabízíme z tvorby Kurta Weilla a třeba se nám povede prostě to uvést ty Lucerně ještě. To uvidíme. Záleží na vás. Dobře, já myslím, že teď už se ta pomyslná opona zavře a jenom proto, aby se 12. dubna se vší pompou otevřela a vy jste z tohoto jeviště a pódia viděli plný sál. Takže dámy a pánové, já vám děkuji za to, že jste v tak hojném počtu přišli. Jděte se občerstvit, když budete cokoliv chtít vědět, obraťte se na naše aktéry. Takže já vám v tuto chvíli přeji hezký den a moc děkujeme za vaši podporu. Seďte, leň.